Ne, ty jdi do prdele, nechci s tím ksít. My jsme natočili klipy, No, ne, to znovu nic natočit. Ale tady moc tmá na to. Tak. No to jsem nemyslela, že osvítíš, ale vypadíš. Ne. Jo, jdi do prdele. Byla by vidička? Ne, to musíš dát ty vence. Nechceš tu? Říci? Ne. Máš myslíš, že nevíš. Ty vole, ne. Všichni se musí maximálně soustředit. Ty vole, nemáš. Ha ha ha.